Dobrý den, já zdravím všechny své diváky a příznivce z Velikého Novgorodu. Chodíme opět po úřadech, abych konečně mohl dostat potvrzení o tom, že tu můžu zůstat. Так, дамы и господа, вас приветствует профессор русского языка. Сейчас вы видите этого профессора, уважаемого всеми. Этот профессор сегодня успешно сдал экзамен на русский язык. И мы это празднуем в баре. Уважаемый профессор, что вы хотели сказать? Дамы и господа, я хотел сказать всем своим уважаемым зрителям, что основные вещи, которые были нужны нам, чтобы я могла жить в России, мы сделали. Теперь будем только ожидать конечный результат. А по-чешски? По-чешски, дамы и панове. Dneska jsme byli opět v Velikém Novgorodě, vidíte, sedíme opět v naší oblíbené restauraci. A já ukážu na chviličku, na kameru. Byli jsme na emigračním, pak jsme byli na ministerstvu vnitra. Už jsme měli všechny doklady. Zažádali jsme o, jak se to jmenuje, RVP, to je povolení k dočasnému pobytu. Za 8 měsíců potom můžu požádat o trvalý pobyt. A na ministerstvu jsme zase další nějaké papíry, musel jsem jít do banky, zaplatit tam zase poplatek, pošlinu. A tam jsme zažádali o to, aby mě prodloužili vízum. A protože výsledek toho všeho bude někdy v půlce února. A tady vidíte to, na co jsem velice hrdý. Certifikát člověka, který ovládá ruský jazyk. Короче, профессора. Ne. Neudělal jsem všechny otázky na 100%, tam já jsem to dal. No to je jedno. Nejhůř jsem dopadl ze znalostí ruského zákonodárství, tam jsem měl jenom 67% správných odpovědí, jinak to bylo perfektní. A tímto zdravím všechny do České republiky, na Slovensko. A myslím, že z Kostariky mě tam psal, takže tam taky zdravím. Господин Франтишек, да? Как вы себя ощущаете после сдачи русского языка и подачи документов на РВП? Хотите по мне видеть, как себя чувствую, потом, что сам достал сертификат русского языка, а потом, что мы подали жалобу на дочасный побыт. Já bych i brčel,
kdyby už to bylo hotovo, ale protože konečný výsledek bude až někdy v půlce února, tak pořád si budeme držet palce a říkat si, že ono to vyjde, udělali jsme pro to všechno. A já můžu říct, že jsem šťastný a jsem hlavně šťastný za to, že jsem se v Rusku oženil a můžu zde začít druhý život. Já miluji svoji manželku, Světku, to je pro mě to hlavní. No a dneska jsme udělali další krok k tomu, abych mohl už pořád tady žít a úspěšně se zapojit do ruské společnosti, aby tady něco platný. Спасибо за интервью, наш уважаемый профессор Карл Франтишек Владислав. Не за что. За папочку, за мамочку, за Светочку. Ай, молодца.